Připomeňme si 50. výročí okupace vojsky Varšavské smlouvy 21. srpna jinak. Takový byl cíl autorů happeningu Invaze 18 z Rožnova pod Radhoštěm. Jejich myšlenku převzali i na dalších místech po celé republice a v zahraničí. Na webových stránkách aktivity nebo v knihovnách si lidé předem mohli najít siluety vojáků, vytisknout je, vystřihnout a umístit do ulic měst a obcí. U knihovny jsme vybudovali takovou zahrádku, nazvali jsme ji, že okupanti raší u knihovny, a vlastně chtěli jsme takovou interaktivní hravou formou vyzvat lidi, aby se zapojili, aby se zamysleli nad tím, co vlastně jako tady ten symbol těch vojáčků znamená, a nějaké zlo nám pomohli vytrhat. Byli jsme příjemně překvapeni, že lidé se zapojovali do této naší výzvy. Sami autoři happeningu tak po městě roznesli 137 malých vojáků podle počtu obětí, které měla okupace od srpna do konce roku 1968. Další pak přidali lidé, kteří si vystřihli vlastní komiksové vojáky, a někteří pak na webové stránky Invaze 18 a sociální sítě posílali fotky z míst, kde vystřihovánky nainstalovali. Okupace se připomínala i na Rožnovském náměstí. Tam měli lidé možnost vyfotit se v siluetě připomínající okupační vojska nebo se sklonit a odstranit jednoho plastového vojáka z plochy náměstí. A tady vzpomínali i pamětníci srpna 1968. Že přišli ráno do fabriky a všechny ženské tam brčily a bály se, že bude válka. To, že se zavřely všechny obchody na Dolní Bečvě a nikdo nevěděl, kdy se otevřou. To, že lidé jeli v autě a když viděli okupační jednotky, tak se báli o to, že je Rusy okradou a začali si schovávat snubní prstýnky. Takovéhle detaily se tady dozvídáme, což je ta mikrohistorie a ta běžná denní, každodenní historie, která je samozřejmě obtížně dohledatelná, a tady máme možnost ji získat v té konfrontaci tou hrou. Jsem šel do práce ještě s kamarádem a kolem nás běželi lidé a my jsme se dověděli, že vlastně Rusové jsou tady. No to byla hrozná hrůza, protože tehdy jsem měla 4letou dceru a 9měsíční druhou dceru. To mě bylo úzko, jenom u televize a všecko možné. No nerada na to vzpomínám, nebo to bylo pro mě opravdu těžké. K Rožnovské iniciativě se přidali lidé na minimálně 127 místech u nás i v zahraničí, také v Bruselu, Štrasburku nebo Kolíně nad Rýnem. Večer pak u hudebního altánu v parku proběhl pietní happening, který připomněl počet obětí invaze z roku 1968.